my jsme dostali při dnešním přenosu vlastně od pana režiséra takovou krásnou příležitost využít Steadicam, což je kamera, která vám dovoluje, že nemusíte být pořád tady takhle na tom jednom místě, ale můžete vyrazit mezi hosty v sále. Někteří už sklánějí hlavu dolů, někteří už se chytají za hlavu, ale já a někteří nám nerozumí a právě to napravíme, protože občas se stane, že v sále je prostě někdo, kdo nerozumí té řeči, kde se právě odehrává ten který ceremoniál. A to my napravíme, aby aspoň na chvíličku ten člověk z toho něco měl. Proto já promluvím anglicky zde s přítelkyní Jakuba Voráčka. Je to půvabná Nicole. A zeptám se jí na jednu, dvě otázky. Nebojte se. Good evening. Good evening. Are you proud of your boyfriend Jakub Voráček? Yes, absolutely. Ptal jsem se, jestli mají domů zavedený proud, říkala, že ano. Proud nám funguje, není to tak dlouho. Šetřili jsme, svítili jsme petrolejkou. Nyní se zeptám na vodu. What do you do when you are together alone? You're putting me on the spot here a little bit. He runs the show really, so it's a lot of hockey and we have a lot of house guests all the time, so it's whatever works for him. Thank you. Ano, vodu máme, ale taky to není dlouho. Chodím dlouhá léta se čbery pro vodu 6 bloků od našeho bydlení ke studni. Doufám, že nám to vydrží, teplá je v nedohlednu. Enjoy this evening, Nicole. We are proud of your almost husband. Thank you. Ano, exkluzivní.